A upozorňuji, má zvláštní druh smíchu. Nejde o technickou poruchu. Patrikovi je to vlastní. Ukázal, že nejste teda tenhle ten... Jo, že ještě ve mně je nějaký punk. Punk. Jo. No dobře. Ale já se na to těším. Já se nesmím moc smát, mě se pak zamlžejí brýle a nevím. Ne. Já se pamatuju, když jsem Patrika doporučoval jednomu televiznímu dramaturgovi. Že... To...